Jo, on se fajn, nic mi nechybí. Jsem v pohodě, když to vždycky není bezchybný. A neříkám, že nechci víc. Jsem jeden z těch, co si to svý vzít nestydí. Jo, chceš slyšet, tak žiju, kámo, dej mi být. V momentě nikoho nevidím, jsem tam bez lidí. Nepíšu trendy shit, pro mě jsou ty trendy shit. Už jsem dost starý na to, abych nebyl debilní. A nebo senilní, mým labelu nejsou penzisti. No jsme tu roky, jde a ví, co bylo mezi tím. Polí dávno není BPM, hraju s Kenem Prim. MC Gay není samotář, doma s ním sedí syn. Co se děje? Co se děje? Paní si vzala deštník, no. Nic se neděje. No to jo. Tak to potom, jo. Tak to nic. Já jsem si myslím, co děje. To je blázen, ne? Ten Bayer. Blázen, jo? No já nevím. To je psychouč, ne? Jo. A ty koukáš na videa, nebo co? Cože? Ty koukáš na videa. No viděl jsem, ale prostě nesnáším. Jo. A znáš mě aspoň, ne? Ne? Nechci tě znát. To nechtěj. To díky vám. Stále jsem volný a v tom sále jsem OK. V tom sále jsem OK. Nikdy bych nezvládl sám dojít až tam, kam jsem teď došel. Kam jsem teď došel. To díky vám. Stále jsem volný, cesta dál vede rovně. A já stále jdu po svej. A nebudu lhát, že bez vás by už nebylo po mně. Nebylo po mně. My nejsme jenom label, kámo, táme za jedno lano. Díky, že to sleduješ, no nešlo nám o sledovanost. Zároveň vám děkujem, že každý album mělo support. Trvalo to roky, dřiny, neměli jsme všechno za noc. Pochop, že to něco stálo, musel jsem dát felas na boxere. Mě to nemám radost, vidíme se jednou za rok. Slibuju, že dostanu čas pod kontrolu. Dělám na tom cestou za mou svobodou. Se pro mě stala cesta na show. A jsem mega šťastný za to, že si můžu plnit sen. Díky naší hudbě si teď děláme, co chcem. Každý den děkuju repu za to, že tady jsem. Miluju tu stage, jo, ten vibe a ty fans. To pro mě hozím dát, jako hej. A pak je konec, jo? Sleduj ten bordel. Sleduj toho, vole. Sleduj toho lidi, chovejte se normálně slušně už. Mám vás plný zuby, bordeláři, vole. Všichni.